Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém profilu u dnešních aktualit a zase se dějí věci. Fialová vláda prosazuje zákon, kterým nás chce zavléct do války. My ale chceme mír a nikoli válku. Tento týden má sněmovna projednávat vládní návrh branné legislativy, která zásadním způsobem mění některé zákony v oblasti obrany. Nejzásadnější je navrhovaná změna kompetenčního zákona, kde se zřizuje na úřadu vlády nové pracovní místo poradce pro národní bezpečnost, který je tajemníkem Bezpečnostní rady státu. Tato působnost je mimořádně silná. Navíc v době, kdy je již jmenován poradce premiéra pro národní bezpečnost, což je člen ODS Tomáš Pojar. V dalších čtyřech zákonech vláda mimo jiné navrhuje upravit nasazení vojáků mimo naše území, zajištění vojenské dopravy pro cizí státy, sbírání informací o občanech od ministerstev a z různých databází jimi vedených, ale zejména povolávání předurčených vojáků v záloze do 3 dnů, a to pouze na základě mimořádného opatření vlády, tedy bez vyhlašování stavu ohrožení státu anebo bez válečného stavu se souhlasem sněmovny. V návrhu se uvádí, v tom vládním návrhu se uvádí mimo jiné výjimka například pro poslance a europoslance, tedy ty, kteří vojáky do války posílají. Takto navrhované změny jsou zcela zásadní, protože velmi usnadňují zavlečení České republiky do války a je potřeba je odmítnout. Navíc Fialova vládní pětikoalice je chce projednat tady ve sněmovně ve zkráceném jednání. Jsme jednoznačně proti. Tahle vláda nás prostě chce zatáhnout do konfliktu na Ukrajině za každou cenu. A to je potřeba jasně odmítnout. Chceme mír a nikoliv válku. No a jak Fialově vládě klesá důvěra občanů? Dneska je ta důvěra občanů Fialově vládě už něco jenom kolem 20%. Tak vláda používá čím dál více podvodné metody proti politické konkurenci. Aktuálně ministerstvo vnitra pod vedením ministra vnitra a předsedy hnutí STAN Víta Rakušana vydalo zprávu o extremismu, kde kam prý patří i hnutí SPD. A tady píšou, jaké jsou důvody, že jsme se prý v druhé polovině loňského roku zaměřili na kritiku vlády ohledně toho, že vláda neřeší zdražování, energetickou krizi a za to, že SPD chce mír a nepodporuje válku na Ukrajině. Tak to je teda opravdu zase síla. Takže ministr vnitra a vicepremiér Fialovy vlády a předseda hnutí STAN Vít Rakušan otevřeně zneužívá ministerstvo vnitra k útokům proti politické konkurenci. Těmito metodami se vracíme do hluboké totality a myslím si, že by to Fialova vláda už měla položit. A jak všichni víte, tak před pár dny vyšel průzkum Centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd a chci vám za to poděkovat a přijímám to s velkou pokorou, že jsem druhým nejdůvěryhodnějším politikem v České republice a důvěřuje mi 43% občanů. A skončil jsem těsně na druhém místě o 2% za prvním Andrejem Babišem, který má 45%. Naopak, premiér Fiala se propadl až na 4. místo, věří mu pouze 34% a nad ním je ještě prezident Zeman na 3. místě s 35%. To znamená, jinými slovy, Vít Rakušan a Fialova vláda označují téměř polovinu občanů České republiky za extremisty. Podívejte se, jak už jsou zoufalí ta vláda. Ale podle mého názoru, jestli se tady někdo chová extrémně, to znamená je proti lidem a mimo hlavní názorový proud, o čem svědčí i ta nedůvěra Fialově vládě, tak je to právě Fialova vláda. A měli by opravdu to položit a nechat to schopnějším. No a hnedka vám řeknu už ve 3. tématu dnešních aktualit, co se tady děje a i ty další důvody, které ale samozřejmě vnímáte. Fialová vláda a ministr zdravotnictví Válek nesou odpovědnost za nedostatek léků. Kritická situace spojená s nedostatkem léků dále eskaluje a vláda Petra Fialy z ODS a neschopný ministr zdravotnictví Vlastimil Válek z TOP 09 ji neřeší. Lékárníci uvádí, že distributoři léků upřednostňují velké nemocnice a vlastní řetězce lékáren.
Někteří z nich pak vyváží léky do ciziny, a to mnohdy i nelegálně. Vyplývá to z informací například i serveru iDnes a dalších. Navíc dva z největších distributorů léků jsou monopolními dodavateli některých léčiv, což podle lékárníků odporuje českým zákonům. Přestože na to lékárníci dlouhodobě upozorňují, vláda, ministerstvo ani antimonopolní úřad na to nereagují. Desítky lékáren tak nedostávají od distributorů požadované léky. Toto monopolní uspořádání i dle prezidenta České lékárnické komory Aleše Krebse prohlubuje problémy v zásobování léky. Předseda grémia majitelů lékáren Marek Hampel zase uvádí, že v Německu může lékárnu zřídit jen farmaceut, nikoli podnikatel bez odborného vzdělání, a proto tam není možné propojení monopolního distributora léků a řetězce lékáren, jako v České republice. U nás žádné regulace v této oblasti neexistují, což je jedna z příčin katastrofální situace na českém trhu s běžnými léky, a občané jsou nuceni je nakupovat v Polsku, Německu anebo na Slovensku. Hnutí SPD tuto situaci kritizuje již několik měsíců, uvádíme její důvody a navrhujeme řešení. Vláda Petra Fialy však nereaguje a nedostatek léků taky nadále vážně ohrožuje zdravotní stav občanů České republiky. Jde o hrubé zanedbání základních povinností vlády a zejména ministra zdravotnictví Vlastimila Válka z TOP 09, který by měl okamžitě podat demisi. Premiér Petr Fiala k tomu ale mlčí a souhlasí s tím současným stavem, a to je opravdu mimořádně ostudná tristní situace. Pojďme k dalšímu čtvrtému tématu dnešních aktualit. Téměř třetina Čechů aktuálně žije s rostoucími dluhy nebo jen s minimální finanční rezervou. Lidé se propadají do chudoby kvůli Fialově vládě. Jak jsem říkal, tak téměř třetina Čechů aktuálně žije s rostoucími dluhy nebo jen s minimální finanční rezervou, která nepokryje ani jejich průměrné měsíční životní náklady. Každá desátá česká domácnost pak žije zcela bez rezerv, přičemž v nedávné minulosti řada z nich část vydělaných peněz dokázala ušetřit. Vyplývá to z aktuální výsledku indexu finančního zdraví Čechů, kterou provedla tu analýzu Česká spořitelna, Sociologický ústav Akademie věd a portál Evropa v datech. Dle tohoto indexu 57% domácností vychází se svým rozpočtem jen s obtížemi. Nejvíce znepokojící na výstupech průzkumu je to, že 2/3 z českých domácností, které si dnes nedokážou tvořit žádnou finanční rezervu, deklarují, že donedávna toho byli schopni. Je evidentní, že hlavními příčinami této sociální krize jsou pokles reálných příjmů a značný nárůst cen všech základních životních nákladů a potřeb. Jde o tristní vizitku a odpovědnost vlády Petra Fialy z ODS, která toto zdražování částečně způsobila, ale hlavně proti němu nechce a nedokáže efektivně bojovat, anebo alespoň občanům pomoci s jeho drtivými dopady. Návrhy řešení, které předkládá hnutí SPD, jsou dlouhodobě jasné a známé. Je třeba okamžitě snížit daň z přidané hodnoty až na nulovou sazbu, zejména u energií, základních potravin a léků. Zároveň se musí snížit vládou nesmyslně vysoko nastavené cenové stropy na elektřinu a plyn. Současně musí vláda vytvořit podmínky pro zvýšení čistých příjmů domácností, zejména snížením přímých daní, respektive zvýšením daňových slev a výrazným zvýšením základní složky důchodů zhruba na úroveň minimální mzdy. Pojďme k pátému tématu dnešních aktualit. Fialova vláda zase sprostě obelhala voliče. Chystá bezprecedentní ožebračení občanů formou zvyšování mnoha daní. Plány vlády Petra Fialy z ODS na zvyšování daní občanům získávají konkrétnější obrysy. Ministr financí Zbyněk Stanjura z ODS pro server Seznam zprávy prohlásil, že jeho cílem je, aby změny v této oblasti byly připraveny během letošního jara a účinné již od 1. ledna roku 2024. Přičemž všechny strany vládní koalice před volbami slibovaly, že daně v žádném případě nezvýší. Voliče tedy jasně podvedli. Dle dostupných informací by se mělo jednat o zvýšení daně z přidané hodnoty, tedy o zdražení, u mnoha druhů zboží a služeb posunem její snížené sazby o několik procentních bodů nahoru. Takže zdražit by se mělo vodné a stočné, zdražit by se měly kojenecké potřeby, zdražit by se měly léky, zdražit by se měly například také knihy, zdražit by se mělo točené pivo a tak dále a tak dále. Vláda přiznala, že zvažuje i zvýšení daně z nemovitostí, k
kterou dosud vybírají do svých rozpočtů obce a mohou regulovat její výši. Ministr Stanjura z ODS požaduje, aby její případný zvýšený výnos byl příjmem státního rozpočtu a nikoli v města obcí. Přitom v roce 2021 Stanjura na své oficiální facebookové stránce uvedl, že nápad na zvýšení daně z nemovitostí je opravdu nebezpečný a že nechápe, proč by měl stát trestat někoho za to, že si pořídil bydlení. Ministr Stanjura rovněž připustil, že by vláda mohla zvýšit i odvody pro OSVČ, pro živnostníky, na zdravotní a sociální pojištění, což by zásadním způsobem fakticky zvýšilo daňové zatížení živnostníků a pro značnou část z nich by šlo o likvidační opatření. I v tomto případě by šlo o bezprecedentní porušení a popření předvolebních slibů vládních stran. Hnutí SPD důrazně protestuje proti jakémukoliv zvyšování daní českým občanům a firmám a požadujeme, aby vláda své návrhy na zvyšování daní spojila s žádostí o vyslovení důvěry ve sněmovně. A pojďme k poslednímu tématu dnešních aktualit. Jurečkovo ministerstvo sociálních věcí navrhuje zvýšit věk odchodu do důchodu na 68 let, což by byl nejvyšší důchodový věk v Evropě. Je to cynická a asociální bezohlednost. Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka, zároveň je to předseda KDU-ČSL, i další představitelé vlády prosazují zvýšení věkové hranice pro odchod do důchodu nad současných 65 let. Podle návrhu důchodové reformy Ministerstva práce a sociálních věcí by se měla tato hranice posunout až na 68 let. Hranice pro důchodový věk by tak v České republice byla nejvyšší v Evropě. Některé státy mají 67 let, Francie má naopak 62 let. Pro hnutí SPD je jakékoliv zvyšování hranice pro vznik nároku na starobní důchod absolutně nepřijatelné. Naopak požadujeme její zachování na 65 let či případně i její snížení. Odmítáme, aby byli čeští občané nuceni pracovat v náročných podmínkách do velmi vysokého věku na úkor zaslouženého odpočinku. Jedním z klíčových argumentů je pro nás i to, že zatímco celková doba dožití se průběžně pomalu zvyšuje, takzvaná délka života ve zdraví již cca 50 let zůstává prakticky stejná. Přidávají se léta k životu, ale ne život k létům. U mužů délka života ve zdraví nyní činí 61 let a u žen 62 let, jak vyplývá z informací Českého statistického úřadu a Ministerstva zdravotnictví. To znamená, že už i současná hranice 65 let věku pro odchod do důchodu je vysoká, je vyšší než ta délka života ve zdraví. A jakékoliv úvahy o jejím dalším zvyšování jsou jen další cynickou a asociální bezohledností vůči českým občanům ze strany současné Fialovy pětikoaliční vlády, která stále není schopna připravit a schválit dlouhodobě odkládanou důchodovou reformu. A opravdu, já se ptám, jakým způsobem si představují strany Fialovy vládní pětikoalice, že si v 68 letech bude občan, bude člověk hledat práci, který dělá třeba, má pracovat někde v pásu u montovny, nebo dělá nějakou manuální práci, když takový člověk už se nebude moc ani ohnout. To znamená, je to opravdu šílený, co tady předvádí ta vláda a já vás prosím o podporu SPD ve volbách. Tak to byly dnešní aktuality, přeju vám úspěšný týden, ať se vám ve všem daří. Zítra začíná schůze poslanecké sněmovny, budeme dále ze všech sil bojovat za občany České republiky, za jejich lepší životy, takže se těším s vámi znova na viděnou na svém profilu zítra.